silou mysli. Tak to ne. Do píči, tak tenhle jste se do toho fakt pustil. Dámy a pánové, vítejte zpátky u hry Pátek 13. Máme tady třetí epizodu, opravdu děkuju moc za vaši skvělou podporu a do třetice všeho dobrýho nastal den D. Velký den, kdy budeme hrát konečně za Jasona a budeme se kurva činit, protože mamka na nás musí být pyšná, na rozdíl od reálného života. No a samozřejmě, aby to bylo extra šťavnatý, tak je tady Melichar, protože... Co lepšího může být, než když vezmete toho parchanta a mrdnete s ním o zem? Vítej zpátky. Vojtěchu, jak ji rozbiju tu tvou kroksovou masku a pak buď uteču pomocí policie, nebo opravíme auto. Hele, nedávám ti moc šance. To si nemyslím. Naštěstí jsem na streamu trénoval něco málo za Jasona, pár her jsem si odehrál, takže by to neměl být úplně... Úplně totálně na hovno výkon, ale uvidíme. Já tady budu hrát za tohle základního Jasona jako největší trapák, který má sekeru, může běhat, má docela silný zbraně, má silný stisk. To mají holčičky rády, o ano, choke me daddy. A samozřejmě dá se docela lehce omráčit, nemá tak dobrý sense, to vám hnedka vysvětlím, na co tady ty abilitky jsou, o čem tady vlastně kurva mluvím. No a stalk také není zrovna paráda, ale tadyhle to jsou ty šťavnatý věcičky, čili co dneska uvidíte, pokud se poštěstí, bude nějaký to zlomení zádíček přes kolínko, to bude opravdu skvělý, nějaký to medvědí obětí, potom samozřejmě něco, co dělal každý správný starší bratr mladšímu bratrovi, a to je, že ho mrdnul samozřejmě, si ho zdvihnul nad hlavu a mrdnul ho hlavou vozem, klasika. No a klasický škrcení, to jako, to je nestárnoucí klasika. A pokud budu mít zbraň, tak ještě můžeme i rozseknout trošku dřeva, v tomhle případě rozkroku. Takže my si tady uložíme tyhle ty změny, dáme si spawn preferenci za Jasona a budeme teď čekat na hru, kde se doopravdy spawnu za Jasona. Hell yeah, konečně! Oh. Na tohle to jsem čekal. Ty Aziati v lobby, ono tahle hra má takový problém, ona jich má víc, ale jeden z problémů je, že nefunguje pořádně mute, takže vy si někoho stlumíte a on tam stejně hrozně řve. Každopádně dámy a pánové, Jason Voorhees. Takže, začínáte tady v mamčině chatrči, nebo v Jasonovi. Na levém úderu, na teda levý tlačítko máte klasický úder se sekerou, na pravém máte grab, kdy potom máte jeden z těch 4 killů, který si vyberete. Máte na R-ku pasti, který můžete klást pod okna, k autu, házecí nože, který nejdřív musíte sezbírat po mapě. Za tohle Jasona můžu i sprintovat docela rychle, na poměry Jasona. No a potom tady jsou 4 ability. Jedna z nich je, že se vám otevře mapa, a můžete vlastně hodit teleport kamkoliv na mapě, ale není to úplně tak přesný. Druhá je potom sense, který když použijete, tak vlastně se vám zbarví červeně lidi, kteří by někde blízko mohli být, nebo v baráku, ve kterém by mohli být, jako třeba tady v tomhle velkým baráku. Jdu dovnitř. To kolik vás je v tom velkým baráku, Melichare, budeš mi práskat. Nejsem žádný práskač. Oni tady normálně nezavřeli ty dveře, takže já jsem tady, jsem sem přilezl úplně for free. Tam to leze ženská. Takový amatérský chyby, to bez tak ty penechali otevřený. Mám tě! Yes! Yes! O ano, škrt se, škrt se. Hadej, kdo umřel jako první, Melichare. Přesně tak, černoška. Já ona úplně odlítnula. Já jsem jí zdevastoval tu její pičku. Ty vole, že to byla ta větve, Vojtěchu, ty větve to neumí hrát vůbec. Já si nejsem jistý, jak se podívej do tabulky, jestli už je mrtvá. Na to, jak jsou dobrý v Tetrisu, no jasně, že to byla ta větve. Tady mi utíká druhá, no tak tohle to je úplný požehnání. Kam pak běžíš, má milá? Tak já si tady zatím vezmu nůž hezky, ty jsou zasekaný tady po mapě. Tak, Jasoníku, mamka musí být pyšná, co je to tady? Kurva, jdu po těch schodech, za chvíli se mi nabije, nebo aktivuje třetí abilita, která. To je kráva, ona nezavřela dveře za sebou. No, můj bože, co dělají? Jo, to bych taky rád věděl, ona si sice připravuje v okno na druhé straně, ale nemyslím si, že s tím moc udělá. Slabý kousky. Je tam furt ještě, to ani nevidím. Nezdrhnula už. Teď už je tady, už ji vidím, je na verandě. Pojď sem, ty svině, já tam stejně budu muset jít.
Může přeskočit tyhle z toho balkona, nebo může skákat jenom z oken? Z balkona nemůže. Tak to je jednoduchý kill. Skok 11. září jde jenom z okna. Tak pojď. Ty vole, tohle to je nejlepší epizoda, tohle je tak dobrý začátek, lepší jsem si nemohl přát. Ona má namířenou světlici, takže by mě omráčila, ale já to zkusím obechcat pomocí té trojky, která vypadá takhle. Oni to vůbec neumí hrát. Pane Poltergeist. Medvědí obětí. Vypadá to, že... ta byla křupavá. Úplně jak kuřecí křivílka z KFC. Tak, to bysme měli. Hele, Melikane, sejmul jsem ty Azia, ty jsi šťastný? Je teďko klidnější voice chat? Úplně, je tady ticho, krásný. Možná to i půjde. No nepůjde, vole. Bez tak ty větve měli u sebe klíče. Tak, ukáž, to tady máme pěknýho. Ulala, tamhle to vypadá, prodává, že někdo je, někdo tam dělá pěkný bordel. Trošku posprintíme. Co to? Kdo je to tady? Mám takový pocit, že v téhle chaloupce se někdo schovává. Fakt, že jo? Co to? Kdo tam dal tu past? Ty kundo jedna. Jen pojď. A mám tě. O, to je kráva pitomá. A je čas. Je čas, pozor. Tohle to jsem vždycky dělal svý bratr. Ne, to není ono, to je zlomený. Tohle se mu neudělal, okej? Okay? To bych přeháněl. Jsem čekal na ten poslední. Kdo je to tamhle? Kurňa, dneska se mi daří, Melikare, už mám 3, jak jste na tom vy? Ty jsi svému bratrovi dělal takovou akupunkturu? Já jsem svému bratrovi dělal to, že jsem ho zdvihnul a hodil jsem ho hlavou vozem, ale to bylo jenom jako přátelský. No, tak tomu rozumím, dobrý. A už máme stealth abilitu, kterou když zapneme, tak jsme úplně potichu, že se můžeme v klidu připlížit za nějakýho zmrda, který nic netuší. On už vylítnul z okna. Teda myslím, že už vylítnul z okna, jsou tady zvuky. Ha, už ji vidím. Somebody once Co to? Told me. Melikare, máš v ruce kanister? Kanister? V této hře je kanister? Melikare, máš to v ruce kanister? Kurva, já jsem jako tady mrtvoli. Máš v ruce kanister, má milá? Užij si to. Kurva, ty skurvisinu, to seš ty, viď? Švýcarák si mi bodnul do krku, hajzle. Měj se krásně, kokote. Tak ty mi tady ještě myslíš, že když mi tady hodíš prskavky, tak mi to něco udělá, jo? Mně. No, co teda udělá? Majoru Jasonovi. Somebody tohle se ti nepomůže. Kam pak si to zdrhnul? Haha, jsem někde, kde už mi nenajdeš, ty kapře. Jseš si jistý? To jsem teda zvědav, hej. Jason! Co pak to tu máme? A konečně si mi někdo propřupl ty nerdovský záda zablokovaný. Tak, oni už jedou autem, no tak to abych se portnul předně pěkně. Jo, pěkně jsem. Nazdar hoši, nemáte to auto. Pozornost mezi tím, co oni už jedou. Tak, a teďko musím zastavit auto za Jasona, což se dělá tak. Ej, oni jedou přímo do tebe. To jsou takový Což krtení. Se dělá tak, že to prostě do nich narvete. Hej, to jsou idioti, to není možný. Jo, pojďte k taťkovi. Pojďte k taťkovi Jasonovi. No tak. Můžu to narvat do toho auta, když dám shift zepředu? No jasně, tak jsem to dělal. Ale myslím, že pak musíš rychle smáčknout Ečkou. No jasně, takhle. Nemusíš, stačí grab nebo útok. Vytáhni z auta, to je instakill. Aha, tak to jsem nevěděl. To je kokot. Pan Flanel umírá. Ha. Hej, ona nestíhla ho zachránit. Tak to ne. Ona prostě do prázdna tam máchala tou mačetou, ty vole. Do prdele, já si to dneska užívám. Today is a good day. Yes. To jsou slabý kusalci. Jo, mamina, normálně mamka mi tady do voice chatu, teda chci říct, mamka mi tady mluví do hlavy. Yes, Jason, my special, special boy. Ano, mami. Maminka, mamča má taky walkie-talkie? Já jsem neukázal ještě vůbec ty házecí nože. Počkej, ona je furt tady vevnitř. A mu ukážu, jak si to můžete pěkně pojistit, pokud je furt vevnitř. A tohle už je poslední, že jo? Co to? Ne, ještě Tommy. Ještě tady jsou dvě, jo? Ještě Jarvis. Aha, on se spawnul Tommy Jarvis, no jo. Já. Jo, můžete rozbít já. Samozřejmě tady bednu, takže potom vevnitř. Co, ona už tu není v to? Kam šla? No vyhodil si prout? Je uvnitř. Jo? Pořád tam je? To není možný. Vždyť to nesvítí červeně vůbec, ten barák.
O, ale když dáš stealth, tak více uslyšíš ten strach, myslím. Tady nemůže být. Ledaže. Tam je, vole. Je za tebou. Co? Hej, ona je za tebou a nemůže tě jebnout. Hej, ona je úplně marná. Ona je fakt za mnou, to je piča. Hej, ona je totálně marná. Tak jo, zkusíme házet síno, že jo, okej? Kurva. Do prdele, ono. To míření je takový trošičku vonky u těch nožů. A nemůžeš se hýbat hlavně. No, nemůžete se hýbat, když házíte ty nože a je to najednou úplně jináčí citlivost myši. Musíte si na to zvyknout. Ono i když dáváte ten shift, což je to, že vlastně se ten Jason promění a najednou běžíte super rychle a pak se někde zjevíte a můžete je rovnou jako chytnout, tak to taky jako to ovládání je takový všelijaký. Musíte to prostě umět dobře vykočírovat. Kde je? A je pod postelí, je pod postelí. O, vážně. Melchare, ty už mi tady práskáš normálně. Kurně, já už sem budeš. No jo. Za chvilku budu kupovat duhopisy. Jsou tady postele, kurva, to musí být v tomhle tom pokoji. A která? Ta, jo, silní, ty vole. To je vončo. Tak tomu se říká propocená postel. Co to? Ona prolítla tu postelí. Tak, a už je jenom Tommy Jarvis, jo? No jo. To jo, dobře, parádička. Tak, já si ještě tady otevřu. Jinak Jason má ještě pátou abilitu, která vlastně se aktivuje tady vlevo nahoře, vidíte, za jak dlouho je aktivní. Takže ta je až ke konci zápasu většinou. A to je Rage. A ten vlastně se aktivuje potom Edgekem a to Jason prostě projde skrz dveře. Má to úplně uprdele. A nepoloží ho ani výstřel z brokovnice nebo něco takového. No, no, no. Tak, ale kde já najdu toho posledního? Kde je Jarvis, kurva? Je venku. Se jdu podívat, hej, před barák. Co to tady slyším? Ne, nic neslyším. Já musím pohlídat ty obě dvě auta, i když to ještě je teďko docela malá šance, že by si sbíral ty věci, co na to potřebuje. No, co povídáš, Melchare? Je u altánku. Je teď u nějakého altánku. To nevím přesně, kde je. Teď už je u latrín. No! A teď vstupuje dovnitř. Latríny, jo. To nevím, jak kde je tady na mapě. Já vím, že... No, už je v nějakým baráčku. Já si to projdu. Tak, dáme sense, hodíme teleportačku zase trošku dopředu, omrknem to. Někde, kde je osamocený dům. Žádnej stajle z těch jeho... baráků to není. Osamocený dům? Asi zatím nazbírám aspoň ty kudly. Ale mám 6 ze 7, jestli dostanu toho posledního, tak to je 100% výkon. Osamocený no, barák. Tadyhle... Oh, tohle by mohlo být ono. Teda, co by tam dělal, i když no má spawn pěkně daleko. Já to zkusím. No už má hororovou hudbu, takže si asi blízko. Fakt? To může být jenom, to můžou být jenom fake news, nemusí to být opravdu, že jsem někde blízko. Myslím, ne, že nejsem blízko, hej. Ne, můžou to být fake news, no. Já nevím, dávám sense, ale nikde tady nevidím žádnej svítící barák ani siluetu nějakýho Tommyho Jarvise. Jako jestli, možná tady asi bude. Ale ne, počkat, to je místo, kde já jsem startoval, bych typoval. Počkej. No, vypadá to, že ale ven nepůjde. Whoop! Koho to tady máme? A už jde ven. Kde? Už jde ven. To je tam moje chatrče, já jsem... Co? Tam se něco zahlídnul, nebo se mi to zdálo? Já jsem si jenom zdálo, kurva. Nevím, kde je Melchare, nemám tušení. Tak, jde k dalšímu baráčku. Frčím. A... Je jich tam více, je to asi, jsou tam asi tři. Tak to je u většiny. Počkej, tři baráky vedle sebe říkáš. To by mohlo být tady u toho auta. Je to tak v trojuhelníku, je to tak v trojuhelníku. Tak to bude, musí být tady, musí to být u toho auta. To tam omrknu. Tady nic, tady jsou akorát mrtvoly, ne, tak tady to není, u auta taky není. Buď se umí fakt dobře schovávat před mým sensem, což si nemyslím, protože kdyby byl vevnitř, tak to vždycky svítí, že jo? No ne, jsou na to perky, který to docela dobře dokážou skrýt. Kurva. Jo, tamhle, si říkám, tam někdo stojí a to je ta mrtvola v té posteli, ty vole. Hele, teď jde podél vody. Podél vody, děláš si prdel? Podél jaký vody, Sand Pond nebo ta druhá? Nevím. Se mrknu. Počkej, oh, jsi blízko. Mám ho! Jsi blízko. Ty skurvisinu. Please no!
Kdo dostane dobrý. Dneska? OK, dobrý, dobře, shift. Dostal jsem kudu. Ty čuráku. O, tohle to se Jasonovi nelíbí. Máma musí být šťastná, jak by řekl ten v Dying Light. If mama ain't happy, ain't nobody happy. No, to je pravda. Najď, už ví. Už ví, že brzo skončí. Jason, ale sprintuj trošku ty líný hovado. Čekám, až budu mít další shift. To jdeš ty si. Dej morf před něj, a ten asi taky ještě nemáš. Jo, mám, ale já to neumím tak dobře mířit na takovýhle dálky. Co to? Ne, hoď nožík, no jasně. Kurva! No. Tohle jak blihá do strany, tak ho netrefím. Momentíček, trošku před něj tady. Zkus morfík, no. Čus, kde je? Lul. Hej, kde je? Joha, ty vole, on se mi teďko trošičku bličnul. Portuje, protože má vysoký ping, že? Tak to tak se trošku má vysoký seká. Ping, jo, já jsem to nekontroloval. Je to menší sekačka, řík, to je jedna z těch větví, takže on má 400 ping. Jo, takhle, pojď sem ty zmrdy. No, teď dobře, už nemůže dobře. Mít druhý nůž, co mu dám, čtyřku? Dobře to křuklo. Hail to the king, baby. Jako Pringlesky. They deserve to die, Jason. Tohle jakože byl opravdu šťavnatej první zápas. Já se bojím, že teď jako jsme to video, nebo aspoň já jsem tady to zabíjení v téhle části, jsem začal na tak vysoký laťce, že už bude jenom zklamání. No. To je hrozně, jak si rozmazlil teď ty diváky. Teď se nebude očekávat nic jiného než 7 ze 7, 8 z 8. Právě no. To jak bude menší trash gameplay, tak to budou hejty ty vole. No, 1600 zkušeností, no to je nálož, kurva. Takže dámy a pánové, takhle to vypadá, když hrajete za Jasona. Jakoby, já jsem nad tím přemýšlel, Melichare, po pár hodinách, co jsme jako už odehráli v tom pátku 13. A jakoby za přeživší je to skoro stejná nuda, nebo možná o trošku menší nuda, aspoň pro mě osobně, než v Dead by Daylight, jo. Ale já si rád zahraju za obě strany, ale vždycky moc škodí, takže je dobrý si to prostřídat, bych řekl, ale jako musím říct, že mě to baví za obě strany. No mě jako sice já to, jako hej, za přeživší, mě to už jaký trošku omrzelo, když jsem to hrál včera na streamu, hej, ale za Jasona mě to baví mnohem víc, než třeba když jsem hrál za vraha v Dead by Daylight, jakože OK, taky, no jasně, tady hrát za vraha mě baví mnohem než v Dead by Daylight, ale když máš za přeživší dobrý parťáky, kteří komunikují, tak je to kurva dobrý, jako. No nicméně, dámy a páni, dáme si ještě jednu hru, já doufám, že mi padne znova Jason, to už tady nějak se o to postaráme, a uvidíme, jak to půjde. Já nevím. Mně se líbí, jak vždycky, jak se objeví ten Jason, no do prdele, tohle je skurvený požehnání dneska. Do píče! Na streamu čekám 3 hodiny, než si zahraju za Jasona. A tady to lítám, Melichare, ty jsi můj talisman štěstí. Jakmile jsi odešel z toho streamu, tak už jsem si nezahrál za Jasona. A teďko jsi tady. A mamin mazánek je zpátky! Má vnu ostravským proutkem a hned to tam je. Akorát jsem chtěl říct, že je vtipný, jak když se objeví na scéně Jason, jak minimálně jeden člověk vždycky odejde. No to jo, ale jako už je takový nepsaný pravidlo, co my děláme, když teda zrovna nenatáčíme, a to je, že jakmile se objeví ten Jason, tak se vždycky řve do voice chatu a některý lidi to úplně vytáhli na next level. Já to dám do intra do téhle epizody. Dej to do intra, já jsem to chtěl udělat, ale bohužel po včerejším 7-hodinovým pátek 13. maratonu, mám trošku vyřvaný hlasivky, tak to je pochopitelný, no, v jednu chvíli si tam do toho fakt šel. Tak, kde je tady vnitř? Oh, tady je někdo v chajdě a nezamknul se, no to je kokot. To jsem ale, byl já! Ale, slečno! Ne, já nejsem slečna, já už jsem paní. Zmrde hnusný, já tím tady rozplákám. Aspoň. Já jsem říkal paní, ne zmrd hnusný. Tak. Odjebeme tady pořádně ty dvířka, ať se sem nikdo už potom nemůže schovat. No to rozhodně udělej. Tak, ještě tadyhle ty, protože ty jsou čerství. Žádná barikáda, tenhle ten barák. Je teďko safety rating proti Jasonovi. Slabý. Tak Jasone, co to jo, já mám. Dojebe, co to? Proto. Já mám nový perk, ty vole, že schodím rychleji, když
jsem skrčený, ale jako tady ty perky ti dávají tak minimální zlepšení. No pokud nemáš ty úplně epický, tak to není zrovna dobré, no. Právě, no. Ale prej, že hele, když máš tři epický, jakože třeba na to, že si můžeš vysmeknout Jasonovi, tak ho s tím pak můžeš pěkně potrápit. No, že skoro nikdy, že skoro vždycky se vysmekneš. No, to je dost dobrý, protože jinak jako nemáš moc šanci, leda, že máš nožík, no. Kdo je tady vevnitř? Ale, nějaký flanelka boy. Co to? Výjimečně to nejsem já. To je ale kokot. Sakra, ho teďko nevidím. A to je jedno, to je úplně kurva jedno. Hej! Oh, on chtěl skočit skrz okno. Já jsem ho v tu chvíli. Co? Můžeš mi říct? Left look. Okej, já jsem si všimnul, protože já tahám hlavu nikomu. Jo, tohle to normálně lidi dělají, že v moment, kdy je chytnete, tak oni okamžitě lívnou a vám se to pak nezapočítá jako kill a nedostanete expy, takže... Takže za to bych dával minimálně 10-hodinový ban. No, každopádně chtěl jsem urvat hlavu, jsem si equipnul nový killy, abyste se mohli pokochat, dámy a páni, ale hold to kokot zkazil, no. Ale dobře jsem ho trefil, on chtěl vlíct do okna, já jsem nebyl ještě u něj, tak jsem do něj hodil kudlu a ono mu to zrušilo, tu animaci lezení do okna, ne? No, takže potom jsem už jenom doběhl a chytnul jsem tu svini. A no, co to cítím, na druhé straně je černoška. No kurva. Jinak dobrá věc, kterou můžeš dělat za Jasona, je jít k autu a dát pasky na důležitá místa, no, jasné, jako k nádrži a tak. Tak ty jdeš. Co to je, jak je rychlá ta píča? No ale tohle to si děláš prdel, že jsem netrefil, no to je absolutně ohyzdný. Už slábneš. No, spíš teďko se nějak nemůžu trefit, no. Jo, to se mi stává, ona nestíhne zavřít dveře. A ona proskočila zpátky, ty kurvo jedna. Ta se teďko snaží s tím skákáním a už nemám nože. Ty vole, jak jsi mě na začátku vystrašil z toho jednoho domu, tak od té doby nemůžu žádný najít. LOL. Ale, paní. Tak teď už je čas na tu hlavu. No, prosím, neodpoj se, tohle chci vidět. Jo. No to je nádhera, ještě tělo odlítne, ragdoll fyzika v plný polní. Tamhle někdo smrdí, dělá tam takovej bordel, že to slyším přes půl mapy. Kdo to asi kurva bude? A už ho vidím, pičuska. Jestli to nebude... No to snad ne, moment, to jdu omrknu. Ale, to je špek! O, tohle bude skvělý. Co? No to ne. Ty jsi našel špeka? Já do jsem nejtlustší postavu ve hře. Zdvihnul nad hlavu a dal jsem mu smackdown. Teda ne smackdown, ale hlavou hezky vodržku. Teda co to... Víš co myslím, vole? Hlavou vozem. Nějaký WWE taktiky prostě. To bylo krásný. Tak dobrý, to máme tři, jestli počítám správně. Teda jeden se odpojil, takže mě to bude počítat jenom dva killy určitě, no jasný. Zmrt zasranej. Tak, tamhle to auto, s tím jste ještě nic neudělali, co tady? Je někdo v Big Houseu? No to se jí zeptej. No to je pravda, abych měl používat voice chat za Jasona, aby to byla větší prdel. Co to? Nikoho jsem tam viděl. Musíš se jim smát jak hyena, když chcípaj. No to jo, pravda, musíš provokovat, no. No to snad ne. No to snad. Kdo to je? Who dead? Come to me. Tommy, get in here, please. No, Ninada, no. I'm sorry, but I have to do this, Tommy. Ty vole, ten Tommy, ten hodil sprint, já ho nedoženu normálně. Please come to me, Tommy. Do this for this, Jason. Já vůbec nic nemám tuhle tu hruď. You gonna love this, Tommy. Open up! Tommy, here's Johnny. Tak. Thank you, Tommy. Yeah. Thank you. Yeah. Yes, that's my special boy. To je ono, mama Vorhýsová, šeptej mi do ouška, jak jsem poslušnej kluk. Slyšel jsem motor? Ha! To si nemyslím. Slyšel jsem motor, Melichare? Žádný motor, protože nic nemáme opravený, ale vůbec nic.
Don't you say? Co to? Ty kurvo jedna, ty jsi tady chytnutý. Teď ti něco udělám. Jason. Co jsi mi to udělal? Mother is talking to you. Tak, teď ti ovládám, ty čuráčku. Vole, kde jsi sebral ten svetr, ty zmrde? Stavil jsem se k tobě do té haciendy a ty, kurvo, našel jsem tam svetr neprojde, nebudeš používat svetr mojí mrtvý mámy na to, aby si mě tady hodil omráčení, ty skurvisu. Ještě teď na sobě cítím plíseň tý mrtvoly. No to byste nám měl, protože to je ta nejhezčí plíseň, jakou si mohl z týhle chtít. Tak! Hej, co to kurva, jak ty se vždycky... Jak se portneš tě... Melikare! Fuck yes, tohle. Tohle je nejlepší. Mimochodem, dámy a pánové, takový vtipný fakt, my tuhle epizodu natáčíme 6.6.2017, což je přesně rok po první epizodě Dead Islandu, což bylo naše úplně první video společný, takže dneska je den přátelství. Přesně tak, jak mě teď Vojtěch zabil, tak takhle si my ukazujeme naše přátelství. Co si dáme tentokrát? Nožík do krku? Nic si ji nedáš. Ty kurvo jedna, to je ta gotička, že jo? To je 84. To si ještě mohl s nožem na koncert. Teď nemůžeš, ty vole. Teď v Británii nemůžeš s nožem ani, ty vole, na ulici. Tak. No a ona si myslí, že ji nevidím, nebo co? No dobrý, okej, když tady běhá s baterkou, tak asi si nemůže myslet, že bych jí... A po ní zkusím hodit tu trošku toho nožíku, kdo ví, jestli se trefím. Ty vole, nedej bože, že bys měl politický banner na koncertě. Tak, to je jeden nožík do ruky. Ještě zkusíme jeden snipe. Já chci vidět, jak vykrvácí. To jsou dva nože. Tyre, jak má ten nůž zabodlý v té ruce. Tak, pojďte sem, slečno. Já vás chci jenom obejmout. Ona má dva nožíky? To je ale svině připravená. Tahle holka se v životě neztratí, ale když po ní jde tohle dvoumetrový hovado, tak bohužel, no. Už je vevnitř, jo. Vystrašená. Co dělá ta druhá? Nedělá něco s autem? Ne, ta jenom dřepí jak slova, na nic nedělá. Výborně. Ale, baseballku máš připravenou, holka, jo? Myslíš, že ti bude stačit? To je teda ale kráva, to je kráva! To je kráva, to není možný. Já jsem říkal, že chci jenom obejmout slečnou. Děkuji. Tak, teď už jenom tu poslední, tu jsem viděl. Někde tadyhle byla naposledy u toho auta, oni byli ve stejném baráku. Koho to tamhle nevidím? Ona si myslí, že když je skrčená, tak ji neuvidím, no tak to ne. Co to? Je, ona to je taky zrovna holka z koncertu. Do prdele. Jo, tady byli depešáci. Tohle to si děláš ze mě, prdel, Melichare. Počkat, 6 ze 7, on se jeden odpojil, takže to nepočítá, že jo? No, přesně. Ono potom, jakmile se jeden odpojí, tak vlastně během toho killu, tak pak máte vlastně, nemáte plný kill, jako plný. Je to zase full house. No. Tyba, tohle jako byly ty nejlepší hry, jaký jsem si kurva mohl přát. Nebyl to žádnej shitfest, jako ty předchozí epizody. Tohle prostě byla úplně krásná, čistá likvidace. To bylo... Co? Did you enjoy that? Ale máš divočka. No, to bylo už na serióznější notě. Tohle, no tak jako... To byl tryhard, no. Jako znesral jsem se s tím, to je celý. No, tryhardíček. Takže dámy a pánové, tohle byla první epizoda za Jasona. Hnedka na první epizodu za něj jsem nastavil laťku pěkně vysoko, protože všichni kurva chcípnuli. Předtím, kolik to bylo? Na tom prvním to bylo 7 ze 7 a tadyhle to bylo 6 ze 7, ale byli to jako všichni, protože jeden se odpojil. No prostě to byli všichni. Prostě to byli úplně všichni, kdokoliv, kdo přišel.
na tuhle mapu. Tak toho jsem buď uškrtil, mrdnul jsem s tím vozem, urval jsem mu hlavu, nebo jsem ho objímal k smrti, anebo jsem ho rozštípnul sekerkou. No do prdele, tohle byla epizodka. Nepoužíval jsem moc pasti, ale nebylo to potřeba, protože tady jako teda se moc nečinili. Tady ten Jason mi docela dost vyhovuje, ten je takovej jakože, je to ten základní, ale je to, hraje se za něj dobře, aspoň pro mě, ale pro příště můžeme zkusit samozřejmě nějakého jinačího. Každopádně, dámy a pánové, tohle bude všechno pro dnešní epizodu. Doufám, že jste si ji užili, pokud jo, tak palec nahoru samozřejmě potěší, protože co jsme s Elicharem zjistili, je to, že pátek 13., ačkoliv je to hodně sledovaná série, jako už jenom na základě tady z těch pár epizod, teda já mám dvě, Elichar už jich má asi tak 7, tak co jsme zjistili je, že YouTube s tím má prostě problém, čili zase jako peníze z toho reklamy tady jsou absolutně bídný. Je to ta samá situace, jako byla u Outlast 2, jenom pro zajímavost čistě. Outlast 2, moje první epizoda z Outlast 2 má 180 000 zhlédnutí a z toho videa jsem dostal $7. A tady u pátku 13. to zatím vypadá docela podobně, protože je to takováhle brutální hra a všechno tohle, čili na jednu stranu mě to sere, ale na druhou stranu je to velká prdel a jsme rádi, že se vám to líbí, takže děkuju moc tak jako tak za podporu a pokud sledujete streamy nebo tam máte saba, no tak je to absolutně perfektní. Takže díky, v popisku pod videem samozřejmě odkaz na herní obchod, Melicharův kanál, facebookovou stránku a Twitch pro každodenní streamy. Díky dámy a páni a do další části. Nazdar! Nazhlem.